really have a free entrance for life. Christian a Kamila by do Brna nejspíš nikdy nezamířili, kdyby sem na jednu z reprodukčních klinik najeli na několikadenní hormonální léčbu. 10 nocí přitom strávili v protileteckém krytu v centru Brna. Yes. This was the room. Yes, here in this city you get out all the time. And we were only here at night, you know. So it was nice, it was closed down. We could just sleep and get our own little cave. Dánského filmaře, který spolupracoval na severských seriálech Vláda nebo Zločin. Přitom pracovníci krytu od tak dlouhého zážitkového pobytu hluboko v kopci pod Špilberkem původně zrazovali. U nás se prožívá zážitek jednu noc, maximálně dvě. Tak říkáme, jako 10 dní v krytu, to je možná i zátěžová věc. A on na tom velice trval. Kryt 10Z funguje jako muzeum od loňského května. V červnu potom přibyly zážitkové pobyty a Bjerkedálovi byli jedni z prvních, kteří je využili. Second time in Brno and we already are so connected with the city and this gesture from the bunker to her because she is made inside the bunker will connect us even further. Rodina z Dánska teď plánuje studený kryt a hlavně Brno samotné navštěvovat minimálně jednou za rok. Obdivují hlavně zdejší klid a přátelskou atmosféru. We have to say to all tourists, don't come to Brno, because we have a very quiet time here in Brno. We like to keep it that way. Pracovníkům krytu se díky dánské rodině splnil sen. V místě, kde se lidé měli schovávat před ohrožením života, teď jeden nový život vzniknul.